Jsme sportovní stáj ve středních Čechách, která byla založena mým tatínkem Jaromírem Zvárou už někdy v 90. letech. A já jsem to po něm převzal, jmenuji se Ondra Zvára. Já jsem taky jezdil z začátku, ne na téhle úrovni zdaleka ne, ale vím, co to obnáší, jo. Ona je to obrovská dřina, obrovská řehole, jo, jako. A musíte mít tomu cit. Moje kariéra s koníkama začala někdy v 8-7 letech, když jsem začal jezdit pony sport. Postupem času jsem se dostával výš a výš. Jako junior jsem reprezentoval naši republiku. Má kariéra dostala trošku grády až po maturitě, kdy jsem měl jasně dáno od svých rodičů, že dokud nepřinesu domů maturitu, tak nesmím. Takže potom jsem se začal věnovat profesionálně od 19 let. Díky tomu, že jsem měl štěstí na bezvadný sponzory a kvalitní koně, tak jsem se po nějakých 5-6 letech dostal do reprezentace a ke skvělý sponzorce, která zakoupila vlastně mýho nejlepšího koně, který se jmenoval Centolano, kterým jsme se postupem času dostali na olympiádu. Startovali jsme na mistrovství světa, na mistrovství Evropy. Projeli jsme vlastně celý svět. Děláme sport a při té příležitosti samozřejmě písnírářství. Veškerý krmivo a všechno, co pro koně potřebujeme, si děláme sami. Ježiš, co odnáší péče o koně? Celý den, od rána do večera. Nekonečný příběh. Přibližně hospodaříme asi na 50 hektarech. Tady v místě máme skoro 40 koní. Péče o koně se může počítat na tuny materiálu. Při jarních a letních pracích vlastně potřebujeme nejčastěji sekat, obracet seno, potažmo lisovat a svážet balíky do skladu. Tomu všemu nám napomáhá Deutz, s kterým tyhle všechny vlastně jednoduché věci zvládáme bez problémů. Traktor je samozřejmě skvělý, bez toho by to nemohlo fungovat. Protože v dnešní době už vy potřebujete, abyste udělal co nejvíc práce, co za nejkratší dobu, aby to bylo co nejekonomičtější. Jo, abyste vy měl co největší pohodlí, jo, aby vás ta práce samozřejmě naplňovala a bavila. O tom to je a to je samozřejmě o tom stroji. No. Asi všechny starší generace, které prožili zemědělství ve starších strojích, tak moc dobře vědí, že letní práce byla šílenost. Já si to ani nedokážu představit, když ty chlapi dokázali celý dní v tom sedět a proto jsem nesmírně vděčný, kdy dneska máme odpruženou kabinu a klimatizace už je dneska samozřejmostí a tím pádem ten život není jenom o tom, že se v létě zastaví a vlastně jenom pracuje, ale může pokračovat i po tom výstupu z toho samotného stroje. Traktoru strávím tolik času, kolik vyžaduje ta sezona, takže s tím traktorem jste vlastně od rána do večera něm sedíte, takže bez něj by to nemohlo fungovat. Pro mě byla největší radost, když jsme skončili první rok sena a tatínek byl happy, byl prostě v pohodě. Vylez z traktoru a mohl si vzít prut a jít na ryby a nebo jít s vnoučatama si zahrát fotbal. Tím, že jsme sportovní stáj, tak priorita pro nás bylo zařídit komfort koní a veškerý průběh vlastně naší sportovní činnosti. Když jsme tohle všechno zvládli, tak jsme se přiblížili k tomu, že bychom obnovili techniku. Jsme hledali po našem okolí. Projížděli jsme samozřejmě střední Čechy a naše okolí, aby jsme získali zpětnou vazbu k servisu a tým lidí, který by nám seděl. Dostali jsme se až vlastně do střediska Selčan, do střediska Garnej. Myslím si, že jsme hned na začátku chytli bezvadnou notu. Našli jsme si stejnou řeč. My s tatínkem jsme vysvětlili, co potřebujeme, kolik máme hektarů a jaký traktor k tomu asi bychom chtěli. Společně jsme potom vlastně našli tady ten Deutz. A tohle rozhodnutí jsem vlastně nechal na tatínkovi, protože ani nesme 90%, ale 99% v tom stejně tráví on. A já tím, že pořád někde lítám a s těma koňma prostě pracuju, tak taťka drží to domácí zázemí. Kdyby nebylo to zázemí, tak já vlastně každý den budu muset třeba o dva koně odtrénovat míň, odjezdit. Náš traktor Deutz má něco málo přes 100 koní. Bylo to vlastně naše minimum, který jsme chtěli kvůli tomu, aby se naše farma zase mohla dál rozrůstat. Vycházíme jakoby z konceptu, že naše stáje je rodina, všechno tady děláme v malom počtu lidí a vlastně stejný takový kouzlo na nás dejchlo i v Garné, protože jsme se tam vlastně hned první den setkali s majitelem, přístup byl naprosto bezvadný. Když jsme řekli, co potřebujeme a co scháníme, tak jsme našli s klukama cestu a vlastně do dnešního dne to takhle i chodí. Takže ta koncepce, že rodinná firma pomáhá rodinné firmě, je pro nás velké plus.